Ahoj, jsem tady zase. Včera se mi sekla kamera, což bylo způsobené pravděpodobně počítačem, který mu zase došel dech. Ale to se prostě stává. Už s tím nic neudělám a ono zase o tolik nejde, že jo. Já teda pokračuju, teďka bych chtěl vymlátit ty výlohy ze včerejška. Co to tady je za sportovce? Ještě žiješ. Dobrý. Vidíš, sportování škodí zdraví. Takže já pojedu, a už někde to bylo. To bylo Ačko, to nebylo Včko. Možná to bylo Včko, Dudové. Zase mám tuhle loď. Tam u toho minulého, nebo u toho prvního domečku, kde jsem bydlel. Tam mi dávali hezký auta. Tady mi dávají furt jenom tady ty lodě. To je ještě horší loď. Už je křižník přímo. A tady střecha. Já se tam musím podívat. Já nemůžu jezdit jenom tak okolo. Co ty tady ležíš? Uprostřed silnice. No. Mám zase moc rychlou myš. Musím si to zpomalit. Podívám se, co tady najdu. Protože tady něco musí být. No tady nic není. Je to možný ani z koukánek. Ale tyhle ty transformátory na tom stožáru nemají vršek. Musím ještě proskoumat. No, oni nemají vršek. Ježišmar. Spodek mají. Spodek, jo? No, dobře. Tak jsem se podíval a jdu dál. Nasednu do plečky. A jedu do V. To znamená do vily. Ale pojedu něčím jiným, asi něco tady musím ukrást. Tohle je křižník, to si vemu. Tak, teď už jsem s jízdou spokojený. Teď ještě najít cestu. Tady to můžu takhle zkrátit. Se mi zdá. Zdá se mi to dobře. Jelikož už vím, že mám mapu, tak se na ní podívám. Jsem tady. Ale ona mi to neukazuje, kam jsem natočený. Naproti, v obráceně než k telefonu. Což je dobře, takže tudy. A teďka, jak to půjde, tak doleva. To je tady, ale tady to nejde doleva. To tam takhle cvičně. To nebyl dobrý nápad. Tady se utopím ve vodě. Tamhle něco je. To bude asi výtržnost. Jo, to nechci. Tady je ta silnice. Tady. No. Dobrý. Takže to je v pohodě. Tak dostanu ty okna, vymlátím je a všichni po mně půjdou. Takže umřu. A já asi nedostanu zbraň, nebo dostanu? Už nevím. Jestli nedostanu zbraň, tak to je pěkně na prd. Protože já žádnou nemám. Brokáda. To je málo. Já jsem si to tady mohl uložit. No, no nic. Dobrý, to už jsme viděli. No, na to 5 minut. Oni mi přebarvili auto, nebo proč je zelený najednou? Co to bylo? Nebyla tady zbraň? A jo, byla. Ale já si pojedu tímhle. Takže musím do obchoďáku, tam to vykosit trošku. To musím mít asi tady na ten starý ostrov. Jestli jsou to vůbec ostrovy, asi jo, když tam vedou ty mosty, tak to asi budou ostrovy. Tady to vohnu doleva. Nějak se to neblíží, tady je ta moje oblíbená slepá ulice, tam ani nebudu zahýbat. Sebevrazi skáčou pod auta.
bude chvíli klidu, široká silnice, ale tady už to někde bude. Mám takový dojem. Už se ty značky rozlejzají. Znamená, že už se blížím k cíli. Tady to nebude, ještě o kousek dál. Tady to je. Takže já tady zastavím zase těsně před tím, abych tam byl hnedka. A jdu na to. Já jsem si měl ale koupit nejdřív vestu, sakra. To je první chyba. Tak. Tohle jaký zkosím. To stačí do jednoho místa a ono to vykvete celý, jo. Tak to je dobrý. Dobrý. Poldové, to už není tak dobrý. To musím celý vymlátit, sakra, než to zmizí, no jo. Vypadá to, že jo. Tak, tady už nic není, tady. Ne, to je, nebo, no, to, tohle ne, to chci. Takže musím nahoru. Tentokrát jsem šel po správné straně. Nechci se převlíkat, jen to tady vykosím. Dobrý. Tak a teďka. Uhněte, sakra, Himmelhergott! Jsem se ještě stihnul převlíct mezi tím. Tamhle něco má být? No, já se tady přizabiju ještě sám, bude to tady nahoře? Bude asi tamhle nahoře. No, tam musím vylíst. Ježišmarja, ty... nebudu se rozčilovat. Tady prostě lítá člověk se samopalem. Hele. Kosí to tady. On se tam baví a stojí mu v cestě. Já nemám staminu, nemůžu běžet. Konečně. No tak, se mi to líbí, tak. A tady něco. To ukazuje, že něco tady. Tady. Že jdou po mně tři policajti, takže já nevím, jak tohle mám jako zvládnout. Zmizelo to, já jsem se omylem trefil do člověka. No. Takže tady dole ještě dvakrát, takže já sem spadnu a tady mě dodělají. Tohle dělej, nabíjej tak. A já už mám málo. A hlavně nemám staminu, nemám náboje, nemám nic. Tamhle už to vidím. Tam jsem brokovnicí, jo. No to je super teda, ona neprostřelí ani v okno. Dej sem nějakou zbraň. No, aspoň takhle. Když jsem moc blízko, tak to taky nejde. Pěstička. Tyhle, já jim tady musím krást pistolky, abych rozbil okno. Dobrý, zničeno. Teď můžu nakupovat nemovitosti, dobrý. No ale jako... nezabijou mě teďka. Stiskni tabulátor, jasný. Ale mě by spíš zajímalo, co se stane teď. Jo, oni na to zapomněli. Tak to je dobrý. Takže já bych si hned něco koupil. 75 tisíc. To už by mohlo na nějaký barák vyjít. A tady bych se ještě stavil v nábojích. Vlastně někdo otravuje. Ty mobily, to je hrůza. Takže mi řekl, že mi nic neřekl. To je super. Takže já si tady vemu rozhodně vestu. Tady nemá nic jiného, co bych chtěl. Hledat tohle.
Ale z toho za 400, kdyby náhodou něco. Tak, brokovnici nechci. Z toho mu do ruky, nebo nevím, musí pěst. Kde je východ? Asi tady. Auto tady na mě počkalo. Jsem vylez jinýma dveřma. Takže teďka můžu kam zase do Včka, ale cestou bych mohl koupit nějaký barák, abych zjistil, co to dělá, k čemu to je. Tady pojedu cestou kolem no, ale na ní asi nebudu mít, oni budou asi drahý. Tady po pravé straně bude ten bar přece s tím blbounem, tak já mu to koupím pod nohama. Takže mi to cenu aspoň, to musím koupit nějak na slepo. 120 tisíc, no tak na to nemám. Klub Malibu. Tak mu to pod nohama nekoupím ještě. Musím najít nějakou chýši, na kterou bych měl. To znamená, že musím dělat další mise. Hele, tady bych si mohl skočit, tohle nevede nikam do vody. Takže já si skočím, už jsem si dlouho neskočil. Takhle jako projedu trošku. Rychlý auto docela mám, tady to rozpálím. Já se moc nerozpálím, se mohl rozpálit víc. A hop, nad lampou pěkně, tak se mi to líbí. Dvě stovky. Takže já jedu zase za Včkem, nebo co to Cčko tam otravuje, já ho eliminuju. To bude určitě poslední mise od Cčka, takže zajedu za ním. Ani nevím, co to je. Co je to tady za tobogán? No, to je to parkoviště speciální. Tady je telefon, ten mě ale nezajímá teďka. Benzínka odbouchnout nejde, převlíknout se nechci. Tady bych se mohl přelakovat. Ale stejně přijdu o to auto za chvíli, takže nemá smysl utrácet ani korunu. Jo, tady je už Cčko, to je ten můj oblíbenec, sakra uhni s tou lodí. No, bych mi mohl dát zase nějakou misi s tankama, ne? Circumstances force a hasty departure. What's a problem? The French want their missile technology back. After that last incident, I fear this time we'll find safer homes. Wouldn't it be safer to fly? I'd be dead before I reach check-in. Besides, I need to get my merchandise out of the country. Need another gun? You, my friend, are worth 10 guns. Bude se střílet, bych řekl. Tohle asi nebude moc rychlá loď. A hele, to vypadá na gangstry. Sakra, těch je. Oni tam mají připravený člun. Tam se nevejdou všichni. Chraň plukovníka a jeho jachtu. Já vás tady trošku pokropím. Trochu to odbouchni, tak, aby ho to poškodilo. Hlava pryč. Noha pryč. No, to už. A teď zase střílím do nějaký textury. To bylo všechno, jo. Jsem se ani nerozehřál. Ještě něco bude, ne? No jo, jsou tady vyskládaný. Oni mi jako tady chtějí zablokovat cestu. Loděma. Jsou normální. No tady s tím mířením nevím, nevím teda. Je trošku horší. Co tady zkoušej.
Mě došly náboje? Trošku to pokropím. Aha. Mňami. A je mrtvej. Kde je ještě někdo? Na mapě nejsou. Jo, ty lezeš sem. To teda ne, nikdo na naší loď nepoleze. Já tady nemůžu přes to zábradlí pořádně střílet, co se to tady děje? Vy jste se tady vzali, jste zlí, že jo? No tohle. Jo, oni lezou i z vrtulníku. To byl zvláštní výsadek teda, tohle to musím říct. Něco bouklo. To byl vrtulník. Co se to děje? Moři. No. Ježiši Maria, kde se tady berete? To je jakoby nic. Já musím radši tohle. Tak co ještě něco? Tam se tady zase objeví od nikud. Mrtvý. Tudy chodí teď, parchanti. Já ho netrefím. Umřeš. Umřeš a já si jdu. Pro lékárnu, která tam není. Proč jdu jenom po mně? Honem. Jako nemám to tady třeba jako odprásknout, než tady furt je zabije dokola. Asi jo. Už to leze další. No prostě netrefím. Zničte ten vrtulník, no to je pěkný. Z toho životnosti umři. Zase střílím do nějaký neviditelný bariéry. Kde je ten vrtulák? Je někdo tam byl. Tady prostě odprásknu. Tak, ať je klid. Oni sem teďka stejně nalezou. Nalezte sem. Ještě zničím tady to. Jsem se zabít nechtěla, když tam to nalézt, tak jo. Někdo za mnou střílí, já to vím. Já nemám teďka čas. Sakra, ale asi bych si ho měl udělat, protože trošku docházejí náboje. Není trošku moc? Že nemusím nikoho chránit, oni jsou tady jenom tak na ozdobu, tady ty. Obsazují nás Francouzi, no to je pěkný. Já nemám... Ježišmarja. Vrtulník, jasně. Nemůžu zabít vrtulník pistolkou přece. Musíte pochopit i vy. Ještě tak daleko. Já mám katanu. No tak já nevím. Kdy v objev se tady zbraní, tak můžu něco dělat. No, tady na ty jsem jako zají stát tady takhle. A zabíjet se, to je trošku divný. Zaseknu, on to přežil. Jsem myslel, že jedna rána je mrtvej. Já mám 17. No tak takhle ne. Už by mohli jet ale tou lodí, teď tady nic nebrání. Já nechci zabít ten vrtulník. Ale když mi to řekli, tak ho asi zabít mám, jenže on je daleko. Přece nemůžu trefit na takovou dálku. Tohle už jsem všechno pozabíjel. Kdo je? Tohle taky odprásknu ještě. Tak
Když tak ještě, co tady ležíš, proč ležíš, co dělá? Ještě tohle možná bych mohl odbouchnout. Letí? Jo, už zase letí. Mě rozset. Tak takhle by to nešlo, dejte mi ten taxík, teďka to vymydlím, už vím jak na to. Ne, já nechci taxík. Já chci, ale musím si pak ještě koupit zbraň. Oni mi sice nějaký dají, ale na prd. Musím zabít asi ten vrtulník, jak mi říkali. To bude možná stačit. Nejdu si pro žádný zbraně, zvládnu to i bez nich. I když oni jsou tady za rohem, tak to si jdu. Mohl jsem si na ten kousek vzít auto. Tak, dej sem něco. Bazuku furt nemám, rotačák nemám. Jo, Vesta, ta se mi hodí. A jo, já chci toho Krugera, dej mi ho. Furt lepší než nic. Kruger. Ať si koupím pořádný náboje, ať mi nedojdou. Nemůžu se spolehnout na ty jejich dodávky. Takže teďka to vemu do C-čka, dej to sem, když troubíš. Bude zase to kejvavý auto, ne? Určitě, vypadá to tak. Tak tohle teda, to jsem fakt nečekal. Utratím 5000 nebo kolik za náboje. Pak skočím do vody. Ani taxík mi tady nenechají. To nečekali ani oni, jo. Auto nepotřebuju, nosím mu sanitku. Jen co si ji vemu, ona bude zamčená. Tak začnou jezdit auta, takže nezačnou. Tamhle, auto, nesmím se otočit, ono by zmizelo. Pojď. Došla mi stamina, asi mu to zatím, to vypadá rychlejš. Takže znova. Kde je tady nějaký zbraniště? Za C-čkem. No teď to vím, ne. Minimálně tu vestu potřebuju. Kdybych jel tou druhou ulicí, tak to nemusím objíždět zpátky. To je klasika. Takže ještě jednou. Jsem připravený na všechno, ale na to, že skočím do vody, to mě teda nenapadlo, že se může stát. Takže znova. Takhle na ty baráky neušetřím. Brnění. Krugera, vemu si jenom 3, abych šetřil. Teďka si vemu tu misi. Nespadnu do vody. Radši zastavím kousek vedle a dojdu tam. Tak. Ten zase než odstartuje. Chtělo by to bazuku, tím bych to vyřešil raz, dva, bylo by. Možná budu muset nastoupit do toho člunu, co sebou táhne. To nejde odmáčknout ani. A co escape? Taky ne. Tady na to budem koukat furt znova, jak to budu stokrát opakovat, nebo co. Tak. Trošku je tady pokosím.
pustit, tady řídíš, tak budeš řídit bez hlavy, to ti dovolím. Tak to bylo rychlý. A teď musím snímat ty vrtulníky a nenechat se rozplácnout. A číst, co mi říkají. Jdi dopředu a vyčistit cestu pro jachtu. No ale to jsem potom udělal. Sice to chvíli trvalo. Co by to bouchlo? Tak. Asi nebouchne. Se mohu nechat na pokoji, když to stejně odjede. Ničí se to? Já vůbec nevím. Já střílím, ale jestli se to ničí, to nevím. Jo, asi jo. Tady je mrtvola. Něco někde někam se střílí. Ale to teda zničím, když je tady klid chvíli. Zničím, nebudu je zabíjet a to odpálím pod nohama. Tak, tohle sejmu. Sestřel ty helikoptéry. Tak, nemusí tady tu zbraň, když se tady takhle nabízí. Sestřel helikoptéry, musí být na stranu. Co to se tam vykládají do vzduchu? Au. Už jsem se lekl, že mě to hodí do vody. To by mě vážně dohřálo. Musím tady pospínat. Další nevoda mě chce rozsednout. Z tady sejmu a teď potřebuji, ať zmizí ten vrák, sakra. Já vím, že tady střílíte. Nevím, kdo odkaď, oni tady jsou všichni mrtví, už tady zůstal jenom ten můj. Tak, už letí zpátky. Co to teda přiblížím, aby neřekli, tak. A co? Ještě něco? Už jsem všechno zvlád? No proto. A je, tak tohle už je těžší. Ale to vypadá, že je kámoš. To není jak kámoš. Je to vojenský. By měl být kámoš. Jako opravdu pistolkou tady tou mám zabít takovýhle vojenský vrtulník? Asi jo. No, konečně jedu dál. You have protected and served me well. And now you must leave us before we reach the open seas. I will lower my personal launch. Keep it, my friend. Like talking of my friend. Já jsem říkal, že už mi nebude dávat žádný mise. I have one more request. While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for me? I think she could look after herself, but sure, I'll keep an eye. Já myslel, že chce, abych mu dával pozor na auto, a on Mercedes je ženská. Adios, nazdar. Se splněná, no, takže musím za Včkem, no. Jak jsem říkal, že no, ale to škoda, protože tenhle mi dával aspoň nějaký bojový mise, že jo. Ne, nějaký ukradní někde nějaký drogy a někam je dovést, to je lamárna. No, a to tudy můžu vzít, ale teďka takhle možná. To asi nikam nevede, tak to tam nevemu. Radši to v obědu. Co to tady jede? Nějaký Jouda. No, tady to můžu rozpálit. Shift nic nedělá. Mi kříží cestu? Co to je? Jau! Ono mě to tam nepustí. Tady by to šlo, ne? Prostředkem. No proto. Co to má být?
jsem myslel, že budu muset pešky. Tady bych se potřeboval někde vylodit. To zase skončím ve vodě. To asi ne, tudy nepůjdu. To musím vzít někudy, kde se dá vjet. Já se znám. Tady by to možná šlo. Když se sice vjet nedá. Dá? No. Vidíš, že to jde, když se chce. Když teď nemůžu brát telefon, když parkuju. Tak. Dobrý parkování. Konečně můžu běžet. Vemu si auto, jedu do Včka. Tak. Se mi to líbí, že tady mám hned něco připravený. A hned jsem tady. Já chci ale vozit auta do garáže. Někdy najít nějakou tu garáž, kam se mají odvážet. Doufám, že to tady taky bude. Sebe vrách. Tak. Tady není mise. Tak já si to uložím, když už jsem tady. Tady je mise, aha, oni to přemístili. Ježiš, to jsou starosti, jeden bar neplatí. Ne, nechci řešit, že neplatí jeden barman, já chci řešit tanky. Sejmi stráže a zjistí, kdo je zásobuje. Dobře. Zase mám někoho vozit. Neumíš jet vlastním, on nebože. Zase mám takový schnilý auto, divnou barvu. No. Chtělo by to trošku bezpečněji jezdit. Nesejmout všechny lampy, co najdu. Vestu mám, zbraně mám, životnost mám, takže jsem celkem v pohodě, to by se nemělo stát nic zlýho snad. Takže se stane, to je jasný. Na tuhle lampu jsem mířil úmyslně, abych se vyhnul bouračce s autama. A dopadlo to takhle. Takže to nemá vůbec smysl. Já neumím jet ani rovně. To už je konec, tohleto. Takže já pojedu tady po té široké silnici. Tady mi to půjde. Já už jsem tady. Když už jsem se konečně dostal na klidnou cestu. Moment. Já se trošku bojím, co se děje. Tamhle něco se děje. Já jenom tak jako projedu okolo, jakože nic. Jsou poldové? To se mi nechce vraždit. Co když je zajedu? Já zkusím zajet. On žije? Už je po něm? Jo, dobrý. Běž si promluvit s majitelem. Takže jdu. Co to bylo? Nějaký agilní. Tam běhá vlevo dole. No, to je ten můj kolega. Neumí přelíst auto. Zase něco na čas, tak dělej. Dělej nastup. Nemáš dveře, tak ti to jde. No ale mě už se čoudí černě z toho auta. To mi za chvíli začne hořet a budu se přesednout. Že já bych si vybral radši cestou nějaký auto, ale není čas. Tady musím zahnout. Tady mě oddělaj. I s autem.
A teď bych potřeboval ty granáty, co jsem si nekoupil. Tak odbouchnu jim auto, ono je to tam zameté. Možná. Jo, zametlo je to trošku, ale koukám, že to přežil. A co ty, ty se teprve zvedneš? Je, on mě zachránil před poldou. To je hodnej. Co je zase tohle? Auto, počkej na mě. Sice hnusný auto, ale furt lepší než pěšky. Nastup. Jdou popně dva poldové, to není dobrý. Tak tímhle nic nedoženu teda, jako. Nedoženu? Co to mají za fichtly? Jim to nejede vůbec. Ale vyšlo to. Pánové, nevšímejte si mě, já tady musím někoho zajet jenom. Ježišmarja, nechte toho, nevidíte, že jsem v akci. Co to dělaj? Ty taky sesední hezky. Jo, to je ten samý, on si zase nasednul. No. Tak to ne teda. Vystoup. Nejsem to vaše auto. On mi ho nechce dát? Takhle po mně půjde moc poldů, to nebude dobrý. Dělej nasedej, než mě vytáhnou z auta, ty blbče. Tak. Ježiši. Uhněte. Tak, rychle za nima. Oni někam jedou, oni tam dojedou a už mám jenom 2 minuty. Kam to jeli? Co to je tady? Nějaká úplně mimo cesta. Je po něm. Tak, vy tam se utopte, tak se mi to líbí. Dobrý, takže jedno jsem dostal. Ještě zbývá tamhle ten. Kam běží? Skočil do vody. No, dobrý. Takže to vyšlo. Uf, jsem to malem skočil já za ním. No, tak to byla pěkná mise. Co to tam letí? Ještě, že mě to zbavilo těch policajtů. Jo, to je maják. Já myslel, že nějaký vrtulník tam jde po mně. Čeká, tak se to zase... No, jsem to vypnul konečně. Takže můžu jít na další misi, to znamená zase za Včkem. Hele, tady je nějaký výtržnost, to nebudu dělat, to bych umřel. Je, já myslel, že si toho nevšimne. Jsem prostě jenom tak škrtnul. Jsem byl línej zatočit volantem. Což to mému tudy. Tak to půjde. Tady nějaký auto, to nechci, tohle to je dobrý. Ale tam jsem se mohl převlíknout, ale to nechci, já chci kupovat baráky, jenže mám 76, nějakou tu chýši musím najít. Něco levného. To bych musel asi do nějaký jiný čtvrti, kde to bude nějakou garáž jenom, nebo něco takového. Na správné cestě. Tady si to doma vyměním za něco normálního. Možná i rychlejšího. Sakra, jak se mi to rozhodilo. No, jsem doma. No, akorát to dosloužilo. Šmada, vylez. Už zase někdo otravuje. Co zase chce někdo? Musíme si promluvit o věcech. No tak ty chceš podíl férovej. Škovi, zraky dokecej už. Tak když se ti to nelíbí, já tě odprásknu a bude klid.
Teď tím budu procházet. Co to je? Nějaká rakev nebo co? Uklidni se, dej si volno, jasně, klid, no, konečně, že už dokecal. Tak kde mám misi? No, tady nemám misi. To jako znamená, že on když si dá volno, tak já nebudu mít misi, jo. No to je pěkně na prd. To by tady ale nebylo to velné. Nebude to někde jinde třeba. Ne. Já už obyčejný mám, tak si to ještě zkusím vzít jednou. No, je to ono. No, tak si to zase uložím, když už jsem tady. Co to je? Že tady vykecávají a já nemám misi. Nebo tady musím hledat po baráku, to se mi nezdá. No nechcete mi doufám říct, co se přizabil. Že budu muset jet za Ačkem, no to ne. Hele, co tamhle, co je? Co to bylo? Aha, zpomalený pohyb. Já se teda podívám ještě tady na ty rozhovory, pohovory. To už je to drsný. Blá, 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 nemůžu to snášet. Prostě se uklidni, dej si pár dní volno, ano, ozvu se ti. No tak já si dává volno, ale já chci tady vraždit. Tak asi ne, no. To ale nechci, za Ačkem mít nechci. Lebku taky nechci řešit, to je trapná. A telefon bude jaký trpnej. Já se tady projdu, jestli tady něco, na něco nenarazím čistě náhodou. Vylezu nahoru, tam jsem ještě nebyl. Oh. Musím to testnout. Yoshi. Ono je to nezabilo, to je škoda. Tady je vrtulník, hleme se, půjde do něj nastoupit. No jo. Ježiš, to bude mít ale to šílený ovládání, ne? No jo, samozřejmě, no tak to je hůza. Ježišmarja. Tak to se spíš zabiju, než abych tady něco vymýšlel. No takže já jedu teda za Lepkou, no. Nebo za telefonem, ten bude asi lepší. Jenže to bych musel umět letět. Kde je Lepka? Tamhle, takhle se natočím a letím tam. Ježišmarja. Jsem to kočíroval trošku. Asi není dobrý to naklápět tolik. To bych asi mohl i překlopit. No proč tohle to neudělali na myš, to ovládání? To je úplně šílený. No, takhle se můžu dostat kam chci. Třeba na nějakou střechu, což je zase škoda. Hele, vejš nemůžu. Tohle nejvejš, co jsem. Což je zase škoda, protože když jsem nemohl takhle lítat, tak jsem se na tu střechu musel dostat nějakou uličkou. Bylo to zajímavější, že tam pak něco najdu. Takhle, když si tam můžu přistát kdekoliv, kdykoliv, tak tam nic nebudou schovávat. Ale dáme na střeše něco. Zase zpomalení. No a tady už je ta Lepka, takže já můžu přistát. To bude taky veselý asi. To tady. No, tam mě pošlou určitě potom, tam teďka nepůjdu. Můžu tady přistát? Zabije mě to někde?
Jež, jsem strhnul nějaký vedení. Radši ven, pryč z tohohle. Dobrý, takže jdu za lepkou. To jsem nepřistál zrovna úplně nejlíp. Ale už tady, že bych si půjčil auto, teda motorku, tak ne, no, tak auto. Tam jsem si všiml, že když jsem zastavil, že ten déšť dopadá na střechu toho auta. Skvělý efekt. To minule nebylo. Takže tady to už jsem dělal, tohleto. Oni mi nedají, ale oni mi to dají na čas a nedají mi auto a já mám takovouhle plečku, takže to budu zase opakovat. Já si radši tady ukradnu tohle z toho. To je to plavací, ne? To je ještě horší. No, ne, není. Aspoň zadek má trochu jiný, no. Tak snad to nebude úplně to plavací. Tohle by bylo lepší, co tam jelo. Tak. No, to už jsme viděli. Ale ono to ještě není na čas. Jo, takže musím vyzvednout ty ingredience nejdřív. Což znamená, že to je tady kousek. To jsem si stěžoval, že si proto nemůžu dojít sami. Musím někam zabočit a zatroubit. Takže já... A pak budu muset odjíždět, takže já se takhle připravím už. Zatroub. Zabij překupníka. Takže já ho jdu zabít. To ještě není na čas. Začínám pochybovat, že tam vůbec něco bylo na čas. Ten je ale rychlej teda. To nevím, jestli na něm mám. Na něj mám tímhle tím autem. On se někde vyseká, nebo tam bude se kličkovat, dělat slalomy a tím se zpomalí. Doufám. No, už tam něco dělá. Už tam něco vymýšlí. Já tady taky za chvíli něco vymýšlím, třeba na bourání do zdi. Spadni, tak. A rychle ho přejet, než naleze znova. Tak. On to přežil ještě. Nepřežil, dobrý. Už se tady rozmás. Takže co teď? Vemu si jeho brokovnici, jeho prachy, jeho všechno. Brokovnici si nevemu, protože bych ji musel vyměnit za něco. Tak to nechci. Já musím zase s někým telefonovat. Jo, to už telefonuju. Teďka můžu dělat, co chci a on telefonuje. Takže jdu vyzvednout Mercedes. A pak je to na čas. Já potřebuji lepší auto. Tady můžu uhnout, jenže co to je za loď, tohleto. To je úplná loď, čím jsem ještě nejel. Potřebuji něco rychlého. Ne tohleto. Tohle jako ono to jede dost, ale... Ta akcelerace nic moc. No, ale třeba to bude stačit. Takže tamhle už to vidím, tam ji naberu. A pak začne něco na čas. Jo, tady už vím. Jak jsem se tady zasek, že jsem nemohl najít cestu pryč. Jenže já bych se tady chtěl připravit. Takhle vycouvám. Tak, abych ale půjda, tamhle běží. Drze. Tak, jsem připravený. A teď dobré na čas. 100%. Teď je to na čas. Jo, a musím zajet. Teď jedu blbě. Já jedu sem, já potřebuji jet. No tudy by to taky šlo, hele. Jestli jedu tudy, teda já totiž nevím, kudy jedu. Uvidíme, kam dojedu. Jedu tudy, tak se ještě podívám kam. Jo, takže rovně a doprava. Jo, to by taky šlo. Takže to vemu tudy. Tohle asi těžko předjedu. Vyšlo to.
Sice jsem přišel o zrcátko, jestli jsem ho neměl už předtím. No, to je jedno. Prostě nemám zrcátko ani dveře. Na rovině se vysekám. No ne, onem 40 sekund. To není vůbec moc. Co to je za otočku, tohleto? No, tam to byla určitě lepší cesta, co jsem jel minule. Tak tady to můžu vzít prostředkem. Chvíli. Tohle asi povede do toho... do těch továren, že by to vedlo. Ale dole mi to píše, kde to jsem, ale za prvý to nemůžu přečíst, nemám na to čas, za druhý je to tak naškrábaný, že to ani nepřečtu, i kdybych chtěl. Za třetí mám 10 sekund. Ale už jsem tady, to bych mohl stihnout, jenom nevím, co se tady děje. 5 sekund. Uf. Tak to bylo těsný. Tak já tady spěchám jak blázen, ona si jde pomalinku. No je to splněný, ještě něco chtějí. Ještě tady je lepka, já jdu za nima. Já jim to tam vytmavím. Psychokiller. Tommy, man, am I glad to see you. What's going on? Bad vibes, Tommy. I am knee joking again. It's heavy stuff, man. Ty si natáhni kalhoty, prosím tě. But he knows us. Like this cat. Knows all about us. Knows that Willie likes his ladies' underwear, eh? What if Percy likes you? No, já nechci dělat tyhle ty vedlejší mise teďka. Chci dojet příběh hlavně. Love rocket thing, right? But listen, this cat. The guy wants love fist dead. No, ačko dělat nechci, to je potom těžký, no. You know what I say, the good die young, but Tommy, you gotta save Lovefish. We've got a signing in 2 hours, and I think... Yeah, and the boys think the stalker's gonna try some monkey business there. Jdu na autograbiádu. Vylákat psychopata. To zní jako plán. Jsem tady, jo. Já si říkal, že jde nějak divně, že to vypadá jak chlap. Takže to je psychopat. A co s ním? Zabít. Dostaň ho. Má lepší auto? Můžu střílet? Nemůžu. Mi dali tuhle loď na to, jo. Asi budu se přesednout. Co to bylo? To bylo naskriptovaný, nebo to bylo jako náhodou? Co dělá? No. Zvláštní věci se dějou. Mohl nějak schodit do vody přes zábradlí. Nebo ho převrátit. Tak se mi to líbí. Ježíši Maria, na kola ne. Už jsem to měl tak hezky vyřešený. No, jsem měl jít na druhou stranu, že jo, abych mu nadběh. Už čoudí, ale. Teď zahneš, já tě dostanu, tak. Bouchni. Tak se mi to líbí. Nebudu ani řešit tady nějaký zabíjení. No a zase tam mám lepku. Já vůbec nekupuju baráky, nehledám je. Tady by něco mohlo být. Já mám píchlý kolo. Nevadí, jedu i s píchlým kolem. Hele, tady je barák. To bude drahý, to jsou nějaký ty filmový studia. Zas někdo otravuje. 60 tisíc, hele, na to mám. Ochranku. Vlastně zařídím. No hele, nová ikonka na mapě. To je taky vedlejší mis asi. Takže já si to koupím. Filmový studio zakoupeno.
A co teď? Teď si to tady můžu uložit. Tamhle můžu něco dělat. Takže já si to uložím. Já si to uložím. A tamhle jdu něco dělat. Co to je? Nějaká mise? To když si to koupím, tak tam dostanu mise, jo? Cut! Who is this idiot? You! You! Why are you in my space? Why? What is all this crap? Aliens, fishing poles! Who's ever seen a shark that big? All this stuff's gotta go! Why'd you get in this business, you prick? Huh? For the pussy, that's why. What is this? This is my art! Security! Look, you pompous asshole, I own you now. I own all of this. We're gonna turn this place around. I'm gonna make you rich. You're Tommy Vassetti, but I thought that you were... That's right. We're gonna be making some changes around here and start making some real money. Actually, have you ever thought about, First, we're gonna need some good-looking bras. Yeah, girls are fine, but you... Wow. What's that guy think this is? Some free art crap? Jeez, like anyone ever watched movies about fish? Já jdu hledat nějaký ženský. A nejdřív se podívám tady nahoru. Tady bude něco skrytýho, zaručeně balíček. Je tady úplně kulový. No, takže nic. No, takže já jdu teda za tou ženskou. Ale já pak budu muset jít na ten vrtulník, protože já tady nechci. Ale jaký sedačky mám vevnitř. Ono to dost očesaný teda. Spíchlým kolem. Nemůže odolat žádná herečka. No, sakra, potřebuji doprava. To mám objíždět takovou dálku. To když si to tady zkrátím. Tak tady si to neskrátím. Dobře, no. Tam byla určitě nějaká odbočka, kde to šlo hned zahnout a bejt tam. Teď to tady musím takhle vymotávat. Ale možná, že to taky nešlo. Taky možný, ale méně pravděpodobný. Otázka, jestli pojedu po obchodníku a budu zajíždět lidi, anebo jestli pojedu tady v prostředku a tamhle jsem už měl zahnout. Tak. Yo, Candy, I'm looking for movie talent. You interested? Ježíš, agenta propleskla bude. Vy do mě budete rovnou střílet. Ten tady skočil šipku do těch mrtvol. A kde je ta ženská? Tady stojí. A tamhle se něco děje. Já musím ještě někam jet. Že by agent utíkal? A to zvládnu s píchnutým kolem, mě to nevadí. Taky píchnutý kolo vůbec neřeším. Tak bych si mohl sednout do lepšího, že jo? Ale k čemu? To je pro lamy. Já nepotřebuji kola vůbec, když na to přijde. Co se asi nevejdu? No, byl to on, dobrý. A hele, už to čoudí černě, tak to není dobrý. To už je... Co? Vy nejste na mapě, vy mě nezajímáte. I když na mě útočíte. Teď už bych si jako pomalu měl vybrat něco jiného, protože hrát si tady na mašinku to není moc dobrý pro můj život. Za chvíli se o tom přesvědčím. A to přímo na vlastní kůži. No aspoň s tím takhle odprásknu.
kliknul. No. Takhle se to dělá. Ale barák. Sem teďka nemůžu, to bych si musel koupit. 14 000 garáž, já jsem říkal, že hledám garáž. No, tatu ještě mám, takže si taky koupím. Ježíši Maria, si nemůžu koupit, když jsem na misi. A pak už ji nenajdu. Kde jsem? Nahoře přímo naproti té velké kouli, jako divný. To bych si měl zapamatovat. Co vy tady s těma taškama? To je nějaký supermarket někde nebo co? Ale tam něco je. Molotov. Ty to sem dej, s tím jsem chtěl jet. Takže. Musím to otočit. Teď ti zajedu, ne, a bude fail. Ale tohle moc nejde, já si chci vzít tohle. To bude lepší. No, to jede hned líp. Nastup. Už jsem to s ním vyřídil. Vezují ke mně do studií. A pojedu tudy, tady je klid. No tak už ne. Tady jsou ty motorky, jsem se taky už vyzkoušel. Au. Co to je? Ona tady není cesta. Doufám, že na ní někdy narazím. Já už jsem tam byl skoro, sakra. Co tady je tohleto? Taky nevypadá moc obyvatelně. Nějak to klouže. Dostanu se tam tudy. Kudy to pro boha jedu? Co to je? Tady určitě nikdy nikdo nebyl. No tudy se tam nedostanu. Co tudy? Sakra, napojte se. Se potřebuji napojit. Ale tady už je život. Nějaký člověk tady chodí, takže tudy by to možná mohlo jít. Tamhle dokonce je něco na sebrání. Převlíknu se. Co to je? Teplákovka. Tak do teplákovky, no to jsem ještě neměl. Ty nastup, prosím tě. Tam to jedu. Jdeme na pizzu nebo co? Uhni, nevidíš, že mám kvér. Růza ty lidi. Ten polda se mi tam nelíbí. Tak tahle nechtěla ani povolení žádný. Ale za chvíli tady mi nebude stačit autobus. Už se sem nevejdou. Jestli najdou teda cestu ven. Nenajdou. Šmaria, pano. No a co udělá ta druhá? To je z toho zmatená. Já si musím říct něco, tady nám přistavili hezky, co je pro 4. No, hurá, vyřešeno. Takže teďka zase někam, doufám, že už domů. Zácpa na silnici, kde se nic neděje, to je jak u nás. Tady jsem to měl vohnout. Uhni s tím fichtlem. Co tam děje?
jsem to měl vohnout někde už dávno. Tudy se tam nedostanu. Sakra. Ten nájezd na ten most chci. Kde je nějaká odbočka? Tady je nějaká cesta, ale tudy to taky nepůjde. Mám takový dojem. Hele, tady má nějaká speciální garáž. Co to znamená? Není teď náhodou nějaká cedule? Není. Škoda. Takový příhodný zrovna, co to je? Jo, tudy se dostanu na hlavní cestu, tak jo. Už to chápu, co mi tím chtějí říct. Akorát, že mi chtěli říct, že mám mít výkonnější auto. To nevadí, ono když se to rozjede, tak to půjde. Tak si počkáme chvíli. A teď to rozpálím. No, vidíte, že to jde, ani mě to nespomalilo. To bylo tak lamácký, jo. Rotace jeden stupeň. Polda. To byla jenom fialová bába, já jsem myslel, že tam něco na sebrání. Tak. Konečně jsem na tom mostě. Tady byla nějaká ulička. Tím by to určitě šlo. Co děláš? Co jsi tady? Musela donačíst teprv podlaha. No, už jsem doma. Ani to neznám, jsem sem vyjel někudy jinudy. Aha. No, konečně jsem tady. Tak vypadněte. Co mají s tím žralokem, když jsem tam žádnýho neviděl furt? No a tady budou ještě další mise, nebo nebudou? Jsem se tady porozhlídnout, já jsem nechtěl dovnitř. Já jsem myslel, že jsem ne to, já nechci. Nechte mě. How's filming going, Steve? Well, Candy is a natural. And that new girl, she's insatiable. She went through half the cast and crew before I even took a light reading. Anyway, hey, tomorrow we're going on location to shoot the boat scenes. Boat scenes? What boat scenes? The fishermen are in the throes of the giant shark. What did I say about the giant shark? I said, no giant shark, all right? Just keep the cameras pointed at the poontang. Okay, okay. Hey, Tommy, you guys got to try, right? Get those flyers printed up. Yeah, but nobody's gonna let us distribute those things. I mean, they're just too, they're unimaginative. You don't worry about that. I've got my own ideas for distribution. Okay. Hey, Candy, in my trailer. Hydroplán. Co to pro bůh je? Je. Za studiem je hydroplán. Nejsou tamhle to dveře. Jsou. No tohle to je hydroplán. Aha. Ježíš, ono je to na palivo. Vyber si jeden z kontrolních bodů, ze kterého budeš vypouštět letáky až do červeného. Já vypustím duši hned. Jestli se s tím lítá jako s vrtulníkem, tak... No, s tím by to mohlo být trošku lepší, jednodušší. Třeba tamhle ten úplně vlevo si vyberu. Dobře, z nejde úplně na druhém konci mapy, ne? Dolů, je to se moc vysoko. Já radši pojedu vejš. Já se tady zaseknul o tu věžičku, co tady je. Co to je? Vrtulník. Tak
Samozřejmě, že jsem si vybral ten nejvzdálenější. Vypadá to tak. Tamhle už vidím něco modrýho. Tím mám asi proletět. Už to sypu. Sypu letáky a musím doletět do červeného. Tady je lakovna. Kladiva prodávají, tamhle červený. Tu už jsem tak blízko, jo. Neříkejte, že to bude jako ono už. A další. Já to mám všechny takhle udělat, jo. To se zbláznili, ne? Já jsem rád, že se tady držím ve vzduchu. To musím asi tudy. No, super. Musím otočit a trefit se do té mezery. Se nemůžu vejít. Ale za mnou je zase nějaký modrý. Jsem za ním, protože kdyby ho tady vynechal, stejně mi dojde palivo dřív, než to tady zvládnu. Jestli se někde nepřizabiju, jakože jo. Tamhle. Dolů. No jako to letadlo je aspoň trošku ovladatelný. No, to se musí doleva. Myslím, že budu muset někam dozadu. Na rozdíl od toho vrtulníku, protože u toho ještě můžu jezdit do stran. Možná kdybych do stran nejezdil a ještě zvedat vejšku a tak. Tady jenom držím plyn a zatáčím si kam chci. A zvedám to. No ale na to možná i možná dám. Už zbývá jenom 3 a ještě mám nad půlku. Jenže než tam doletím, tak budu mít půlku. Jsem měl brát ten napravo, abych byl blíž a neletět přes celou mapu a teď zase zpátky. Malé Haiti. Tamhle už to vidím a tamhle taky. Pak to někam narvu a bude klid. Aspoň, že nemusím tím tou koulí prolítávat úplně přesně. Že mi to bere, když jsem nad tím třeba. To by byl oprus. Třeba teďka. Teď to takhle šlehnu do kola. Tamhle. To bude moje smrt. No a teď to nezaregistroval. To jsem to přechválil. Tak zase nesmím. Aspoň, že to není na čas, že to aspoň na to palivo. To je trošku lepší varianta. Tamhle je cíl. Jenže to vypadá, že to naproti baráku. To nevypadá bezpečně. Ne. Trefil jsem to. Trefil. A co s tímhle? Teď jsem to netrefil. A mám na to půl nádrže. Takže hlavně neudělat nějakou blbost. A když si tohle vždycky řeknu, tak to skončí jak? Že udělám nějakou blbost. Že tady mezi barákama se tady otáčet. Není úplně nejlepší nápad. Tak kde to je? Tamhle někde se to rýsuje. Dobrý. Já to musím znova otočit. A tady bude někde panelák, do kterého to narvu. Zatím není. Dobrý. Vypadá to dobře. Trošku rozjedu. Naberu rychlost. O, mise splněna, dobře. Tak a teď už nejdu do těch ateliérů. Jenže kam půjdu? Teď můžu jít. Tamhle je něco novýho, ten lísteček karetní.
Že já chci dělat normální hlavní mise. To já snad budu muset opravdu udělat tu vrtulníkovou misi. Protože... A nebo že už by v té vile někdo byl, to by mi asi zavolal tím telefonem zase. Tak já jdu na vrtulníka, no. A tím to zakončím, protože to bude peklo. Já jsem to přelít, nemůžu vyskočit nějak padákem, nemůžu, ale můžu se takhle krásně zabít. No, takhle se přistává. Ale už někdo volá, jen co jsem o tom mluvil. Tak se už se zvrátil. Jo, to je ten Pablo, který po mně chce ty prachy za jeho spackanou misi. Sony, toho chci odprásknout. Co se to tady děje s tím letadlem? No, takže já jdu na vrtulník, no. Už jsem zkušený pilot, teď mi všechno půjde. To známe, odmáčknout. Nejde. A tam dojdu pěšky. Tak. Jasně, přesuň bomby, víme. Na 4 místa. No, to je super, teda tohleto. Takže předu dozadu. A do stran. Já to zkusím jenom takhle otáčet a nechodit do stran. To by možná mohlo stačit. Kdyby aspoň neklesal ten vrtulník. To je peklo. Pekelná věc tohleto. To ne. Zlatý letadlo. Musím furt vyvažovat tu vejšku. To je hrůza. Hrůza hrůzoucí. No, ještě tyhle dělníci do mě tady budou mlátit kladivama. Musím ho rozříz. Tak polož to tam, ty tupče. No, já musím zmáčknout. Já myslím, že to pustí sám, stejně jako to sám nabere. Já musím mít klávesy. Já si musím přidat snad klávesy, protože to nejde takhle. Já jsem zvyklý na VSD, respektive na to rozložení, že nahoru je jedna klávesa nad tím a do strany je pod tím. A teďka to mám, že je to v jedné řadě a chci šahat úplně jinam. 5 minut, to nemůžu dát. Už zase tam šel. No. Takže teďka musím, kdyby to šlo až aspoň proletět, já musím vnitřkem. Ale můžu je sekat vrtulí, to je dobrý. Takže ještě tohle k tomu. Jsem rád, že letím. Že bych někoho, na někoho mířil vrtulí. Teď se rozsekám. Já a ne, ne, že bych rozsekal je. Aby někde ta bomba. No, tady to je. No, já to trfil. Chcípněte. Teďka musím zpátky. Zase mačkám jiný klávesy, sakra. Utíkej vrtulníku. Hlavně se neznič. Zatím mě moc neničej, ani já se neničím. Ale to neznamená, že to bude furt takhle. Všude sloupy, abych se ještě vyhejbal. Kolik mám času? 4 minuty. Nemožný. Hrůza. Furt držet dopředu a jenom vyvažovat
vejšku. To je jeden plán, jenže teďka už budu muset i, nebo nebudu, já se nechci rozbít, ne. Tak já musím vejš. Au. Poldu jsem rozsekal. Ještě do mě budou střílet. Jakoby nestačilo to všechno. Ježiši, sleď dolů. Ono se to neto tam nedalo. Dobrý. 3 minuty, no, ale teďka musím dolů. Tady byla aspoň nějaká zkratka. Musel jsem ho zaříznout. Ježíš, nesekej do mě ty blbče. Onem pro poslední bombu. Doufám, že bude stačit jí tam jenom posadit a nebudu muset lítat pryč, protože jestli jo, tak... super. Tak seber to. Jedem. Lampa, sloup, všechno překáží. Hruza, hruza, 2 minuty. To musím ještě vejš. Do posledního patra. Ne, nezabíjej se. Špatná klávesa. Nabírej vejšku. Vejška, vejška, vejška. Kudy se jede dál? Tudy. Vejšku ber. Dobrý. Nahoru. Dopředu a nahoru. Tady budou se nepřátelé. Kde je bomba? Zatím někde. Ne, já je nebudu. Nebudu je zabíjet. Bych tady byl hrozně dlouho. Zkusím to vzít tudy. Dobrý. Tamhle. Ještě nečoudím, tak snad to vydrží ještě tu chvilku. Klesni, hoď to tam. Uf. Obětoval jsem vrtulník na dálkový ovládání. Aspoň že tak. Tak já jsem to dal na poprvý teďka. Hasiči tam jedou hasit. 1000. Nezapomněli tam 2 nuly. No tohle, to si s tím teda jdu vyřídit. Kde je ten páprda Ačko? Jsi to měl jít okamžitě uložit, protože jestli se mi to teďka rozseká, vypnou prout nebo něco, tak se zblázním. Jdu si to s ním vyřídit, tak že mi dá jenom litr. Tam nikdo není, ani řidič. Tommy, this is Donald Love. Donald, this is Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts. Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster, like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a Haitian gang lord died. Apparently the Cubans did it. Nobody's certain, but let's make them certain. You disguise yourself as a Cuban hombre and head on down and crash that funeral. Mix it up, and then hightail it. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble. Jsi pro oblečení. Já si pro to oblečení dojedu stylově tímhle autem. Samozřejmě na špatnou stranu. Nic nevidím, že bych to vzal tudy, ne, tam je něco modrýho, to vypadá jako voda, to by nebylo dobrý. Takže to vemu radši tudy, normálně po cestě. A udělal jsem dobře, viděl jsem dobře vodu.
přesto opravdu není vidět. Co jsem si to vzal za stěhováky, já myslel, že bude sranda, ale tohle teda jako... Střihnu tudy, to nestřihnu, to nikam nevede, to vím. Ne, na mapě to někam vede, tak já to střihnu. Nevede. Na mapě jo, ale v reálu ne, to je podvod. Kdybych jel tady o metr vedle, že jo, tak to v pohodě. Ale ne, já musím zrovna tam. Tak. Dejte hadry. Tímhle už nepojedu. To nechci. Tohle vypadá gangstersky, dej to sem. Dej to sem. Tak něco aspoň. To je to plavací. Tentokrát jo. Ten kousek to nevadí. Aspoň myslím, že je to kousek. Ale tady si něco koupím. Když už jsem tady. 70 tisíc, na to nemám. Tak to si nekoupím. Jenom jsem občíhnul ceny. Doufám, že to někam vede. No, aspoň že tak. No tak neblbněte, jenom jsem vás trochu přizajel. Tady vím, že byly nějaký mise. Hele, zbrání. Mám dojem, že s nějakou babkou. Tohle nechci, můžu si to za to vyměnit? Můžu. Takže co se tady děje? Žlutej trouhelníček nahoru. Znamená, že něco nahoře se bude dít. A žlutej trouhelník znamená co? To bude asi zabíjení. Bych řekl. No tak co to je? Bouchni! Hej, nech mě. Co se to tady děje? To jsem asi nechtěl. Trošku mě zmasili. No já bych ale teďka chtěl si to uložit, protože ten vrtulník jako... Dobře, tak zavez mě tam. Nebo kde já vůbec jsem? Mapa, kde je nejbližší sejvák? To tady asi nezjistím. Já jsem u sejváku. Jsem u domova. Jenom potřebuji auto. Dej to sem. Rumpo. To jezdilo dobře. A nemá okýnko. GTA 3 mělo okýnko na straně. Takový hranatý. No, kejve se jak blázen. Tak, tady si to aspoň uložím, když už nic jiného tady nemůžu dělat. A hele, mise. Mise je venku. Toto jsem si možná nevšiml. Možná tady byla vždycky. Nevadí, já si to uložím. Tak. No a na tu misi se podívám až zítra, pravděpodobně. Protože dneska už to stačilo. Takže zítra. Tak se mějte. A já než to tady našteluju, abych to dokázal vypnout, protože musím přejet z jedné obrazovky na druhou. A teďka to teprve vypnout. Takže čau.